Ahoj děti, dnes se podíváme na zlomky. Zkusíme společně vypracovat úkol, který vás potom bude čekat na pracovním listě. Máme tady několik zlomků, nejdříve si je přečteme. 1/4, 2/6, 2/7, 4/5, 2/3, 3/4. Máme říci, jaká část kruhu je vybarvena. V tomto případě máme kruh rozdělený na tři stejné části. 1, 2, 3. Vybarvené jsou dvě části ze tří, tedy dvě části s celkem tří, 2/3. V dalším kruhu máme rozdělení na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stejných políček, celkem tedy na 7 částí, a z těch 7 částí jsou vybarveny 2. Tedy jsou vybarvené 2 části ze 7. My to můžeme zapsat pomocí zlomku 2/7. 2 části ze 7. 2 části ze 7. Další kruh. Máme rozdělený 1, 2, 3, 4, 5. 5 stejných částí. Z těch 5 částí jsou vybarveny 4, tedy 4 části z 5 jsou vybarvené. Správně tedy 4/5. 4/5. Další kruh je rozdělený na 4 stejné části. Vybarvené jsou 3 části, 1, 2, 3. Vybarvené jsou tedy 3 části ze 4. Tedy 3/4 kruhu máme vybarveno. 3 ze 4. Další máme rozděleno na 6 stejných dílků. Z těch 6 vybarvené jsou 2. Tedy vybarvili jsme 2 části z 6, tedy 2/6. A poslední kruh máme rozdělený na 4 stejné části. Vybarvili jsme jen 1, tedy 1 ze 4. Vybarvili jsme 1/4, 1/4. To je tento zlomek, tedy 1 ze 4. Další úkol, který vás čeká na pracovním listě, je čokoládový úkol. Máme tu 2 čokolády. První čokoládu máme rozdělit na poloviny. Jak tedy rozdělit tuto čokoládu na 2 poloviny, tak aby každá polovina byla stejná? Asi nejlepší bude, když čokoládu rozlomíme v těchto místech. Tady bych rozlomila a mám první polovinu, druhou polovinu. Druhou čokoládu máme rozdělit na třetiny, to znamená na 3 stejné díly. Jak ji rozdělit? Zlomím-li čokoládu tady a třeba tady, tak ten poslední dílek bude velký, nebude stejný jako ty 2 dílky předtím. Možná by bylo dobré rozdělit čokoládu na třetiny tímto způsobem. Zde ulomím proužek, zde ulomím proužek. A budu mít jeden dílek, druhý a třetí. Rozdělím tedy čokoládu spravedlivě na 3 stejné díly. Můžeme to tady nakreslit. 1, 2 a budu mít 3 stejné díly. Celá čokoláda obsahuje nějaký počet kostiček. Spočítáme
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže celá čokoláda obsahuje 12 kostiček. Polovina čokolády obsahuje kolik kostiček? Jedna polovina. Tak buď si to můžeme spočítat. Víme, že polovina z 12 je 6, anebo to opravdu přepočítáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Výborně. Takže 6 kostiček. Jedna třetina čokolády obsahuje kolik kostiček? Víme, že jedna třetina je tato část. 1, 2, 3, 4. Obsahuje 4 kostičky. A poslední, těžší úkol. Dvě kostičky jsou jaká část z celé čokolády? Dvě kostičky, to jsou tyto dvě. Jaká je to část z celé čokolády? Když bychom čokoládu rozdělili na kostičky po dvou. Jedna dvojice, druhá dvojice, třetí dvojice, čtvrtá dvojice, pátá dvojice, šestá dvojice. Jakou část tvoří tyto dvě kostičky? Je to jedna část ze šesti. Je to tak? Tedy jednu šestinu. Jedna část z šesti. Jednu šestinu.